Adam. Dobrý. Ale já nemám. Já nemám. Tak díky. Ne. Já a vynáším. Já vám. Hala. Spudek. A piky. Ajo. No, ha, tyhle. Už se mi se chvíláme. Já nemám. Na, tady. No, je piky. Aj, aj, aj. Já jsem Schwartz. Duši? Tak dobře teda. Tady Filek. Hele. Mapa.
Indy, Anda. Metrašvo. Naši. Sletuše. Dajme. Tady. Teda nevíš. Hop. Zup. Oh,